Ahoj a dobrý den. Vítám vás u dalšího videa ze série o sebeřízeném vzdělávání a svobodě učení. Děkuji za zpětné vazby k minulému videu. A dneska bych se ráda podívala na to, jak to vlastně máme s právy ve vzdělávání v Česku i v cizině, co nám zaručuje Česká ústava a Listina základních práv a svobod, a jaké jsou rozdíly mezi třeba povinnou školní docházkou a povinným vzděláváním. Na začátek bych ráda znovu připomněla východiska a principy, z kterých vychází vnímání morálky, svobody učení a moje. Je to především princip neagrese, což je morální postoj, který považuje agresi za nelegitimní už z její podstaty. A jak jsem vysvětlila v minulém videu, tak si myslíme, že na základě definice principu neagrese je povinná školní docházka skutečně porušováním tohoto principu a práv z něj vycházejících. A když mluvím o právech, tak je potřeba zmínit, co těmi právy mám vlastně na mysli. Myslím tím negativně vymezená práva. Rozdíl mezi negativně vymezenými právy a pozitivně lze nejlíp ilustrovat na nějakých příkladech. Takže si vezmeme třeba právo na život, kdy negativní definice tohle práva vypadá asi tak, že nikdo nesmí nikoho zabíjet. Když to pozitivní definice tohohle práva znamená, že společnost, typicky stát, musí zajistit dotyčnému, aby přežil. Dál třeba právo na vzdělávání. Negativně vymezené právo na vzdělání vypadá tak, že nikdo nesmí nikomu bránit, nikomu nesmí být bráněno se vzdělávat. Pozitivně definované právo na vzdělání znamená, že zase někdo, typicky stát, musí zajistit bezplatné vzdělávání pro všechny. Z té definice je myslím jasné, že v případě pozitivně vymezených práv vždycky musí existovat někdo, kdo to právo zajistí, to znamená, ale i zaplatí. A jak říká můj kolega Urza, pozitivní práva jsou nekonzistentní a ve světě omezených zdrojů, v kterém žijeme, se vzájemně vylučují. Když stát někomu něco poskytuje, tak je to vždycky placeno ze zdrojů, které sebral někomu jinému. A koho zajímá více k tomu konceptu negativních pozitivních práv, tak najde odkaz zase dole pod videem. No a teď se podíváme na to, jak se s těmi právy poradil náš stát, co vlastně máme napsáno v Listině základních práv a svobod, což je součást ústavního pořádku České republiky, a ústavní zákony jsou zákony nejvyšší právní síly. Tak kromě různých práv, která tam máme garantována, jako právo na svobodu pohybu, na svobodu vyznání, je tam napsáno, že každý je způsobilý mít práva. Nehovoří se tam o věku, takže to znamená podle mého výkladu, že i děti by měly mít stejná práva jako dospělí. V Listině základních práv a svobod máme i právo na vzdělání, které ovšem může být uplatněno pouze jediným způsobem, a to je povinná školní docházka. To je tak trošku, jako kdyby se s právem na svobodný pohyb pojila povinnost provozovat nějaký konkrétní sport, nebo, jak říká jeden můj kolega, s právem na sex povinnost nechat se znásilnit. Existují i další mezinárodní úmluvy, které všechny zaručují dětem i dospělým všechna možná práva. Je to třeba Evropská úmluva o ochraně lidských práv, konkrétně článek 5, právo na svobodu a osobní bezpečnost. Mezinárodní pakt o občanských a politických právech, článek 9, každý má právo na svobodu a osobní bezpečnost. Je to taky úmluva o právech dítěte, všechny odkazy zase najdete dole. A třeba v úmluvě o právech dítěte se píše, že státy, které jsou smluvní stranou úmluvy, uznávají právo dítěte na vzdělání a s cílem postupného uskutečňování tohoto práva a na základě rovných možností zejména zavádějí pro všechny děti bezplatné a povinné základní vzdělání. Takže jsme u toho. Někdo to právo těch dětí musí zajistit, a někdo musí poskytovat to vzdělávání, někdo ho musí platit, ale bohužel hlavně děti mají možnost to vzdělání získat jenom v budovách, které stát označil jako školy, které jsou jasně definované, jaká mají splňovat pravidla, standardy a tak dál. Takže Listina základních práv a svobod zaručuje sice dětem právo na vzdělání,
Ale tohle právo mohou uplatnit pouze jedním jediným způsobem, který je definován ve školském zákoně a v rámcovém vzdělávacím programu. Školský zákon a RVP, nebo rámcový vzdělávací program, definují co, kdy, jak, s kým a kde se má dítě učit. Zastánci povinné školní docházky obvykle argumentují tím, že je potřeba zajistit vzdělání i dětem, které by jinak třeba rodiče nevzdělávali a neposílali je do školy. A my v tom vidíme dva takové problémy. První je, že ve chvíli, kdy vám někdo nařizuje něco povinně, není úplně jisté, že to budete vnímat jako pomoc a není úplně jisté, že to budete chtít využívat. Může se stát, že budete proti tomu naopak rebelovat. A druhý problém je, že tím, že se snažíte pomoci 3-5% dětí z nějakého sociálně nepodnětného prostředí, protože více jak 5% jich pravděpodobně není, objevuje se to číslo ve všech možných statistikách, které jsem prohledávala, tak zda to, že pomůžete 5% dětí, a ještě navíc ta pomoc je taková sporná, tak jestli to ospravedlňuje vlastně omezení svobody celých zbylých 95% dětí a rodičů. Kde je ta hranice a kdo o tom rozhoduje, kde ta hranice je? Podle všech různých mezinárodních úmluv by měla být práva jednotlivce nadřazená blahu společnosti. Konkrétně jsem se tohle dočetla třeba v úmluvě o lidských právech a biomedicíně, která se zabývá spíš právě ve zdravotnictví, ale tady to prohlášení se objevuje i v jiných úmluvách a chartách, které Česká republika ratifikovala. V svobodě učení je někdy vytýkáno, že jsme extrémisti a radikálové, ale my si to tak úplně nemyslíme. Protože, jak už jsem říkala v minulém videu, to, co my bychom si přáli, je dobrovolná školní docházka, nikoli povinná. A v takovém případě se otevírá možnost pro mnohem širší záběr vzdělávacích stylů. A v takové chvíli by mohly existovat státní školy, které by měly nějakou svoji nabídku. Soukromé školy bez posvěcení státem. Dnes není až tak úplně jednoduché založit si soukromou školu. Možná víte, že ministerstvo školství se velmi často brání žádostem o zřizování nových škol. Mohla by existovat centra sebeřízeného vzdělávání. Těch možností je tolik, kolik je lidí. A hlavně by dobrovolná školní docházka umožnila využívat skutečně všech možností vzdělávání a všech zdrojů, které máme okolo sebe. A nejenom těch, které určí stát. Tady teď vidíte obrázek, kde jsou zmíněné teorie učení. Nejrůznější. A vidíte, že jich je strašně moc. V České republice se používají asi tak 3 nebo 4 celého tohohle spektra. A to si myslím, že je veliká škoda. A že ochuzujeme sebe i naše děti o spoustu různých možností. Škola může fungovat jako nástroj vzdělávání. Nemusí to být místo, kam děti chodí z donucení a nerady a kam to chodí přežít a aby pak se těšili na ten život, který přijde odpoledne. No a jak je to ve světě a jak je to v České republice? Existují země, které mají povinnou školní docházku a země s povinným vzděláváním. Země s povinnou školní docházkou jsou většinou postkomunistické země. Ta legislativní situace se liší, nezáleží jenom na tom, jestli ta země má povinnou školní docházku nebo povinné vzdělávání, ale záleží také na tom, co je v dalších zákonech a jakým způsobem to reálně v té zemi funguje. Tam, kde existuje povinné vzdělávání, tak z logiky věci vyplývá, že dítě je povinno se vzdělávat, ale není povinno chodit do školy. Domácí vzdělávání je tam bráno jako právo, a nikoli jako výjimka splnění povinné školní docházky. Ve světě taky v mnoha zemích je legální unschooling a svobodné školy a sebeřízené vzdělávání a fungují tam centra sebeřízeného vzdělávání. Odkaz na jedno z nich vám dám taky do popisu. V České republice máme tedy povinnou školní docházku zakotvenou už v ústavě a jak jsem říkala, školský zákon a RVP jasně definuje, co, jak, kdy, kde, s kým a za jakých podmínek se dítě má naučit. Domácí vzdělávání je pouze výjimka splnění povinné školní docházky. Musíme o něj žádat, musíme chodit na přezkušování, není to naše právo. Unschooling a sebeřízené vzdělávání ze své definice, kdy vlastně dítě skutečně má možnost se samorozhodovat o tom, co se bude učit, případně, že se nebude učit nic v uvozovkách,
protože dítě se pořád učí, všichni se pořád něco učíme, je nelegální. Svobodné školy v České republice podle vyjádření ministerstva školství nemohou existovat, protože jejich principy nejsou v souladu s plněním rámcového vzdělávacího programu. Tak se vyjádřil mluvčí ministerstva školství a závěry České školní inspekce hovoří o tom stejném. Jak už jsem říkala minule, existují v Česku školy, které se snaží být svobodné, snaží se jít touhle cestou. My bychom rádi, aby jim stát přestal házet klacky pod nohy a aby mohly fungovat tak, jak si sami skutečně přejí. No a pak vznikají v Česku různé komunitní školy v uvozovkách, protože to nejsou školy v tom legislativním slova smyslu. Jsou to skupiny pro děti v domácím vzdělávání. Jenomže ty děti jsou zapsané k domácímu vzdělávání v nějaké konkrétní škole, která zase musí být registrovaná v rejstříku ministerstva školství. To znamená, že musí plnit rámcový vzdělávací program. To znamená, že dítě, které chodí každý půl rok na přezkoušení, musí plnit školní vzdělávací program té konkrétní školy. Takže jsme zpátky u bodu 1. Snad se mi podařilo aspoň trochu nastínit, jaká je legislativní situace v Česku. Příště bych ráda mluvila o tom, co vlastně to sebeřízené vzdělávání je a proč je tak důležité. Zase budu ráda za zpětnou vazbu, budu ráda za dotazy, připomínky a hlavně pokud vám to dává smysl, tak za sdílení tohohle videa. Mějte se krásně a buďme svobodní.